Skutečným vítězem ruského tažení je ruská armáda. Je vítězem, protože zvolila výbornou taktiku. A to při pochodu na Moskvu i při ústupu z Ruska. Napoleona neporazila jen zima a mráz, ale především císařova chybná strategie. V Moskvě neměl zůstat 35 dnů, měl myslet na zimní ležení. Dál se neměl při ústupu vypravit stejnou cestou, kterou přišel, protože ta byla zpustošená. K tomu ho ale donutili Rusové. Ti zvolili optimální taktiku a mohli rozprášit u Bereziny celou Napoleonovu armádu a zajmout Napoleona. Tažení do Ruska. Na konci května 1812 je první císařství na svém vrcholu. Francie má 130 departmánů, rozkládají se od ústí Labe po jaderské pobřeží. Po bitvě u Wagramu zavládl v Evropě mír, hlásí se však bouře. Anglie nestojí o mír. Car Alexandr I. odmítá kontinentální blokádu. 8. dubna 1812 posílá Napoleonovi ultimátum. Opusťte Polsko. Zdá se, že válka je nevyhnutelná. Napoleon se na ně chystá jako zkušený stratég několik měsíců. Napoleon opouští zámek v Saint-Cloud. 9. května 1812 přechází přes Německo, několik dnů stráví v Drážďanech. Čekají na něj evropští panovníci, včetně tchána rakouského císaře. Všichni se mu klaní. 22. června je na ruské hranici. Poslední nabídka na uzavření míru, kterou vysílá do Petrohradu, zůstává bez odpovědi. Často padá otázka, proč šel vlastně do Ruska. Za prvé se domnívám, že za válku v roce 1812, tedy za válku mezi Francií a Ruskem, nenesl tak docela odpovědnost Napoleon. Onen pomyslný první výstřel vyšel od cara Alexandra. Rusové nesli těžce Tilžský mír, kterým jim císař vnutil spolupráci s Francií. Museli vyhlásit válku Anglii a ruská ekonomika šla ke dnu. Alexandrovi vadilo i to, že byl donucen k ustavení Varšavského knížectví, což bylo jakési Polsko v malém. A odtud mu hrozilo nebezpečí. Záhy proto pojal plán zaútočit na Francouze, osvobodit Polsko, nabídnout pomocnou ruku Švédům, napadnout Německo a osvobodit Evropu. Byl tak trochu mystik. Věřil, že záchrana Evropy je jeho poslání. Na jaře 1811 ruské jednotky postupují k Varšavskému knížectví. To nenechává Napoleon bez povšimnutí a vysílá své vojáky k ruské hranici. Postupně se formuje evropská koalice proti Rusku. Strastiplné tažení do Ruska je zahájeno. Za necelé 3 měsíce stanou Francouzi před Moskvou. K těm vojákům patřím i já, Jean-Roch Coigné. 22. června 1812 jsem byl v hodnosti seržanta členem císařské gardy. Mám za sebou nepočítaně bitev. Nikdy jsem nebyl raněn, vždycky jsem stál v první linii, ale tváří tvář téhle neznámé zemi pociťuju úzkost. Před námi se za hraniční řekou Němen rozprostírá Rusko. Ta země obrovská, divoká, neznámá. Přímo si říká o to, aby byla dobyta. Všichni věříme císařovi. S Ruskem zatím neprohrál. Zamíříme k severu, porazíme Rusy, zabereme Moskvu a přimějeme Evropu k míru. Němen překračují Francouzi za provolávání slávy císaři. Vojáci překypují nadšením. Na budácích a krunířích se třpití sluneční paprsky.
Je to nádherná podívaná. Velká armáda. Tenhle název si nikdy nezasloužila víc než dnes. Má 600 tisíc mužů a 2000 děl. Do tažení se zapojila celá Evropa. Svá vojska vyslalo do Ruska 20 zemí. Jsou tu Francouzi, Španělé, Portugalci, Italové, Rakušané, Poláci, Bavořané, Sasové, Vestfálci, Holanďané, Chorvaté a další. Z té masy bojovníků tvoří polovinu, to je 260 tisíc Francouzů, pěšáků a jezdců. Ten název jí nikdy neseděl líp. Napoleon měl v úmyslu vytvořit evropskou armádu, ve které by byli spojenci. Ve velké armádě byl silný rakouský sbor. Francouzů bylo z celkového počtu 200 tisíc. Taková byla i klasická francouzská armáda. Měla 250 tisíc mužů, ale tohle byla první evropská armáda. Chystala se potrestat císařova bratra, tak si mezi sebou říkali panovníci. Takže šel na svého bratra Alexandra. Císař rozděluje síly do 6 sborů. V jejich čele stanou davů, Udino, Ne, princ Ežen, Piatkovsky, Gouvion Saint-Cyr, Renier, Van Damme, Victor a McDonald. Staré gardě velí Lefebvre, mladé gardě pak Mortier. Záložní jízdu má na povel Mira. Francouze čekají 4 ruské armády. U města Vilnius, na cestě k Sankt Petersburgu, je část, které velí Barkalaj de Tolly. Kníže Bagration kryje cestu na Moskvu. Svá vojska má v okolí Bialystoku, celkem 60 tisíc mužů. Tormasov brání Kyjev a kruce má 50 tisíc soldátů. V záloze je dalších 100 tisíc vojáků. Od řeky Němen ke Smolensku. 5 dnů poté, co jsme překročili řeku Němen, 5 dnů od zahájení nepřátelských akcí je dobyto bez jediného výstřelu hlavní město Litvy, Vilnius. Car Alexandr opouští překotně pozice. Bez zmatku ustupuje. Napoleon je zklamán, těšil se na bitvu. Zatracení Rusové, zatracené horko i celá tahle země. Tažení trvá už 20 dnů a Rusové se pořád někde schovávají. Ustupují rychleji, než my pochodujeme. Cestou ničí všechno, co by nám mohlo být k užitku. Rozboří budovy, zabíjí dobytek, zničí úrodu, potraviny, nářadí, zbraně. Horko k zalknutí, všude prach, nemáme co do pusy. Vojáci ještě nebojovali, ale za těch pár dnů jsou k smrti vyčerpaní. Spousta mužů nevydržela pochod, trápilo je počasí. Panovala strašná horka a střídali je silné bouřky. Někteří vojáci vypověděli, že vedro bylo horší než ve Španělsku nebo v egyptské poušti. Nevěřili tomu, vždyť byli v Rusku. A byl červenec. Objevují se první dezertce a také nemoce. Nedobře se daří konům, nemají píci, spásají jedovaté byliny a padají k zemi. Co dělat? Kdo potáhne děla? Co bude dál? Alexandr opouští bez boje opevněný tábor, který se stavěl několik let u města Drisa. Chvátá k hlavnímu městu. Zdá se, že Barkalaj de Tolly s námi hodlá svést bitvu o Vitebsk. Barkalaj de Tolly je v ruské historiografii dosti upozaděn, protože se narodil v jedné z baltských zemí, v německé rodině a měl skotské předky. Nebyl to člověk, který by se měl předkládat ruskému národu. Přitom tento generál, ministr války, připravil tažení roku 1812. Dobře věděl, co dělá, zmodernizoval armádu, provedl reorganizaci ruské armády, zavedl pro nás zcela běžné věci, jako je například rozdělení na divize a regiment. Uvedl v život vojenský výcvik. Ruští vojáci dosud nenacvičovali střelbu. Barkalaj de Tolly přesvědčil cara, aby v případě Napoleonova vpádu nešel do střetu hned, ale aby naopak zatáhl nepřátelská vojska hluboko do ruského vnitrozemí. Ozve se rána z děla. Střílí se z předních řad. Palba vychází od ostrovna. Potyčka není zdaleka nevinná. Rusové vůbec poprvé brání svá území.
Nedaleko Vitebska na březích řeky Dviny došlo k jedné zajímavé události. Je tu Napoleon obklopen štábem. Před císařovými zraky se pouští hrstka voltižérů 9. pluku řadové pěchoty do boje s ruskou jízdou. Všichni se strachují o jejich osud, ale voltižéři z té mely vyváznou živí a zdraví. Kdo jste, ptá se pak císař. Všichni jsme děti Paříže. Jste stateční, zasloužíte kříž, pochválí je. Ti Rusové, to jsou vojáci. Mysleli jsme, že před námi ustupují, ale chyba lávky. Té taktice jsme porozuměli až ve Vitebsku. Měl jsem se upamatovat na krvavou řež u Jílového. Ruský voják, když to vyžadují okolnosti, položí život a necouvne. Teď se Rusové bijou za svou vlast na vlastním území. Hluboké lesy střídají nekonečné pláně. V hrozných podmínkách urazíme denně 30 kilometrů, mašírujeme přímo k hlavnímu městu, k srdci ruské říše. Napoleon dává pokyn, abychom ukončili pronásledování. Velká armáda konečně nabere sil. Císař nechá ve Vitebsku zbudovat nemocnice. Vojsko se pozvolna vzpamatovává. Bilance je hořká. Neodehrála se žádná těžší bitva a na nástupu chybí 50 tisíc mužů. Někteří zemřeli, ale hlavně jsou ve stavu nemocných. Další dezertovali. Ruská taktika nese ovoce. Napoleonova armáda je vysílená, přestože nedošlo ke skutečnému boji. To, co je občas prezentováno jako útěk Rusů před Napoleonem, jako taktika vymyšlená za pochodu, je ve skutečnosti pečlivě promyšlená strategie. Vznikla někdy na sklonku roku 1810. Napoleon dokonce uvažuje nad tím, zda by nebylo lepší odložit tažení na rok 1813. Ale 8. srpna, poté co Rusové zaútočí na naše přední linie, vydává rozkaz k pronásledování nepřítele. Kozácký pluk carské gardy patřil k Wittgensteinovu vojsku a pohyboval se v týlu ruské armády. Jednoho večera před sebou uvidí část Napoleonovy gardy. Zavelí k útoku, ale nejdříve je potřeba přejít řeku. Vojáci si nesmí poničit krásné rudé uniformy. A tak se vysvlečou do naha, přebrodí řeku a vrhnou se na Francouze. Ti netuší, kde se vzali těhle nazí ďáblové. Nastává zmatek. Ke stovce kozáků se připojuje ruský sbor. Při útoku neztratí jediného muže. 17. srpna 1812 si poznamená Napoleon před branami Smolenska. Tentokrát je mám. V 15 hodin nařizuje císař útok. Předměstí brání těžké dělostřelectvo. Rusové bojují se zoufalým odhodláním. Na město v plamenech se snáší tma a vyčerpaní vojáci velké armády se zastavují před hradbami. Vítězství u Smolenska má pro francouzské vojáky příchuť spáleniny a popela. Rusové se opět stahují, za sebou nechávají město spustošené požárem. To je podívaná, napíše Standál do svého deníku. Bohužel takový obrázek bude za chvíli docela všední. Od Smolenska po Moskvu putuje armáda přes spálená města a vesnice. Politika spálené země. Napoleon tomu chce učinit přítrž, proto stíhá ruské síly. 28. srpna 1812 je jmenován velitelem ruské armády Kutuzov. Seznam ministra policie. Michail Kutuzov získává ostruhy ve válce proti Turkům. Velitel ruské armády, porážka u Slavkova. Je poražen u Moskvy, ale během ústupu z Ruska zničí velkou armádu. Milovník žen a alkoholu. Kutuzov je sice vnitřně přesvědčen o správnosti zvolené ústupové taktiky, ale chce se zavděčit carovi. Střet se odehraje u vesnice Borodino, zhruba 120 kilometrů západně od Moskvy. Bitva u Borodina. Konečně budeme bojovat. Bylo jasné, že car nevydá Moskvu bez boje. V dálce se rýsují temné řady ruských pluků. Čekají na nás.
Na kopcích vybudoval nepřítel opevnění. Uprostřed stojí nejlépe střežená pevnost, Ševardinská reduta. Vypadá nedobytně. Je na vyvýšeném místě osazena baterií děl. Tohle bude oříšek, ale zažili jsme horší bitvy. Hurá kupředu, ať je císař! 5. září narazí 127 tisíc Francouzů na ruskou armádu. Je nachystaná k bitvě a opevnila se ve vsi Borodino. Rusové bitvu u Moskvy nazývají bitvou u Borodina, podle vesnice, která ležela na bitevním poli. Moskva přece nebyla úplně blízko. Napoleon ale vzpomíná na bitvu před Moskvou jako na velkou bitvu, proto bitva u Moskvy. Kutuzov i jeho vojáci se netají úmyslem Francouze zničit. Rusové stále ustupovali, už od hranice, a tak si zvolili prostor, kde bude bitva. Přistupuje na ní i generál Kutuzov. A když se rozhodne, že svede bitvu, má přirozeně v úmyslu vyjít z ní jako vítěz. V předvečer bitvy Napoleon obdrží portrét svého syna, krále římského. Všichni jsou na něj zvědaví. Zakryj mu tvář, poručí jednomu z granátníků. Je moc malý na to, aby viděl bitevní pole. V první řadě sází na reduty, opírá se o reduty, o pevnosti na bitevním poli. Mají hned několik funkcí. Jednak brání Francouzům v taktizování, především ale mají krýt týl ruské armády. Průčelí má skoro 200 metrů, střeží je baterie 21 děl. Jižně od Ševardinské reduty byla vybudována další tři opevnění. Říkalo se jim Bagrationovy střely. Napoleon osloví své jednotky. Vojáci, před námi je dlouho očekávaná bitva. Vítězství závisí na vás. Bojujte jako u Slavkova, u Friedlandu. Ať se o vás říká, že jste před branami Moskvy svedli velikou bitvu. V noci prší. Na úsvitu 7. září se na oblohu vyhoupne slunce. A císař zvolá. Vojáci, to je to slunce jako u Slavkova. Boj zahajuje rána z francouzského děla. V zápětí se ozve dalších 1200 výstřelů. V 6:30 ráno se Eugène de Beauharnais, velící levému francouzskému křídlu, zmocňuje Borodina. Hlavní útok se napírá do středu bojiště. Davutův sbor útočí proti postavení knížete Bagrationa. Davutovo pravé křídlo kryje sbor knížete Poniatovského. Poláci se však ocitají v nesnázích. Seznam ministra policie. Josef Antonín Poniatovský, jmenován pruským králem Friedrichem Wilhelmem, guvernérem Varšavy. Připojuje se k Napoleonovi, velí vojenskému sboru v Rusku. Jmenován maršálem císařství, umírá v Lipsku. Sní o tom, že se stane polským králem. Napoleon vidí, že davů bude zatlačen na původní pozici. Pomoci mu má Žino a ne. V poledne atakujeme Ševardinskou redutu. Ta je klíčem k vítězství. Eugène de Beauharnais je na severu, Mira ve středu, Ne a davů na jihu. První útok se nezdaří. Tady vidíme jednu z nejobávanějších francouzských zbraní, a to už od bitvy u pyramid. Jsou to známé čtvercové formace, tvořené pěšáky, třímajícími v rukou pušky s bodáky. V rozích jsou umístěna děla. Pro jízdu je proto velice těžké zaútočit na francouzské pozice. Právě čtvercové formace způsobily naprostý rozklad ruských jednotek. Poté, co přišla ke slovu děla, dávali Rusové těžko dohromady své síly. Napoleonovi vojáci se opět stahují do defenzívy. Je to nepopsatelný zmatek. Mrtví se počítají na tisíce. Ruská garda se pokouší vytlačit Francouze a nechá se přitom rozstřílet jejich děly. Grušiho lehká jízda podléhající Miratovu velení a především pak Montbrénovi krysníci dobývají kolem druhé odpolední pozice. Je to výhra. V mohutném náporu střelby je smrtelně raněn kníže Bagration.
Francouzi zaplatí za vítězství draze. Z boje je vyřazena řada generálů a na 30 tisíc vojáků. Dá se říci, že bitvu vyhráli Francouzi, ovšem strategické vítězství patří Kutuzovovi. Onoho 7. září napoleonskou armádu skutečně vyčerpal. Ruská strana napočítá 44 tisíc mrtvých a raněných. Napoleona však zaráží malý počet zajatců. Necelé 2 000. Rusové se radši nechali zabít, než by se vzdali. Kdyby císařská garda zahájila palbu, ruská armáda by byla na kolenou. Ano, ale Napoleon nechce vyložit svou poslední kartu. Maršál Ney získává za svou nevídanou odvahu titul knížete moskevského. Ne má na své vojáky velký vliv. Mluví se o něm jako o nejstatečnějším ze statečných. Chová se podobně jako například Mira. Na bitevním poli vede své muže, stojí v čele. Je to muž bez bázně a hany. Cesta k Moskvě je volná. Moskva. Kutuzov odmítá bránit ruské hlavní město. Prohlásí, Napoleon je dravá bystřina, ale Moskva je houba a ta ten příval pozře. 14. září je Moskva na dohled. Francouzi se blíží ke své kořisti. Tak to je to slavné město, řekne Napoleon a dodá. Bylo na čase. Moskva, perla svaté Rusy. Garda je ve slavnostním. V čele pochodu je hudba. Vchází do města spolu s císařem. Procházíme ulicemi, jdeme kolem chrámu Vasila Blaženého. Do výše se tyčí bizarní věžičky a zlaté kopule. Překvapuje nás, že Moskva je takřka vylidněná. Nejdou nám v ústrety zástupci hodnostářů. Prázdné jsou i ty nejhonosnější paláce. Ruské síly opustily spořádaně město a vydali se na východ. Doufám, že se císaři podaří uzavřít mír. Napoleon se stěhuje do Kremlu, do starobylého sídla carů. Obklopuje ho garda. 15. září propuká v Moskvě požár. Obyvatelé Moskvy opustili město dřív, než se objevili nepřátelé. Otevřeli vězení, rozbili pumpy a vězňové dostali za úkol podpálit město. Je v Kremlu, vidí, jak všechno kolem hoří a utrousí k maršálům, kteří jsou tam s ním. Co kdybychom vyrazili na Indii? Město je v plamenech. Než by nám Rusové vydali Moskvu, radši ji zapálili. Je možné provést takovou věc? Většina staveb je ze dřeva, plameny šlehají vysoko k nebi. Opouštíme Moskvu. I císař vyklízí Kreml a čeká na uklidnění situace. To je předzvěst neštěstí, zašeptá Napoleon při pohledu na dobitou Moskvu zničenou požárem. 20. září 1812 je požár uhašen. Město je ale zničené, ohni podlehly sklady, chybí potraviny. Odtud z tohoto zámku byl vydán rozkaz, aby vojáci skoncovali s plněním Moskvy. I když ten rozkaz neměl valného smyslu, protože Moskva hořela, bylo těžké udržet vojáky v poslušnosti. Požár Moskvy se hrál v ruském tažení naprosto zásadní roli, protože plenění pošramotilo morálku velké armády. Už se nevzpamatovala. První část tažení je za námi. Car Alexandr odmítá přes Napoleonovo naléhání jednat o míru. Car věří v houževnatost svých vojáků, jeho armáda není poražena. Navíc je dokonale informován o zásobovacích potížích, s nimiž se potýká francouzská armáda. Rusové odmítají jednat. Každým dalším dnem nám ubývá sil, ruská armáda je naopak nabírá. Alexandrovi brzy přispěchá na pomoc největší spojenec. Zima. Proslulý generál Zima. Začíná se psát nový příběh. A pro Francouze nikterak radostný.
Rusové a kozáci byli nabuzení, zlobili se na své vojenské velitele, že nechali hlavní město Francouzům. Ale to bylo součástí taktiky. Francouze bylo nutné zatáhnout co nejhlouběji do vnitrozemí a nechat zimu dokonat dílo zkázy a zajistit si definitivní vítězství. Podpálili Moskvu. Tím donutili Francouze, aby se vydali na cestu. Ti by jinak zřejmě v hlavním městě rozbili zimní ležení a vyčkali do jara. Takhle byli nuceni dojít až do Polska. Car Alexandr využívá klidu zbraní k uzavření míru s Osmanskou říší a uvolní tak armádu, která má držet v šachu Turky. Navíc podepisuje spojenecké smlouvy se Švédskem a s Anglií. Z Finska se mu vrací další sbor. Napoleonovi je jasné, že mírová jednání se ocitla ve slepé uličce. Alexandr si nepřál mír. Rozhodne se, že povede válku až do konečného rozhodnutí. Císař tedy ztratil více než měsíc v Moskvě, protože čekal na uzavření míru. Od Alexandra se ho nemohl nadát, protože vítězství u Borodina nebylo konečným vítězstvím. Proto Napoleon vyhlížel marně Alexandrova vyslance. Ruská armáda zatím nabírala síly pár desítek kilometrů od Moskvy ve vojenském táboře v Taruntinu a situace se pomalu klonila ve prospěch Rusů. 18. října 1812 vyklízí velká armáda Moskvu. Do pohybu se dává více než 100 000 vojáků. Za nimi následují povozy a v nich civilové, nemocní a trofeje. Ústup z Ruska je zahájen. Císař pochoduje k západu přes město Kaluga. Záměrně volí jinou trasu než při pochodu do země. Důvod je prozaický. Putoval by spustošenou krajinou. Malojaroslavec. Kutuzov ví, kudy se vydala francouzská armáda a 24. října 1812 se odehraje střet u vesnice Malojaroslavec. Právě tady u tohoto kláštera zuřily ty nejkrvavější boje. Trvaly celý den, celý 24. říjen. U brány jsou vidět dodnes stopy po střelách. Město je co chvíli v jiných rukách. Francouzi mají navrch. 23. října večer přichází Napoleonova armáda odtamtud, od lesíka za mnou a rozbí tábor na téhle planině. O kus dál. Do městečka Malojaroslavec vstupují dva prapory, ale ruská armáda postupuje kupředu s tím, že odřízne přední voje velké armády. V Malojaroslavci zaútočí 24. října ráno ruští vojáci na Francouze. Zatlačí francouzské prapory, blíží se další jednotky a propuká střet. Francouzi jsou nuceni přejít přes říčku Luža, pak stoupat do strmých svahů a kopců a vzít město Stečí. Město drží jednou Francouzi, po druhé Rusové. To se opakuje 9krát. Nakonec ho získají Francouzi. Dík za to patří sboru Eugène de Beauharnais. Na francouzské straně bojovalo asi 27 000 vojáků, na ruské asi 33 000. Rusové byli odraženi a Kutuzov opět ustoupil. Císař ovšem velice pečlivě sledoval taktiku a rozhodl, že na pronásledování Rusů rezignuje. Vydal rozkaz obrátit se čelem vzad a jít přes Možesk. Chyba, protože měl ustupovat vpravo, přímo na Smolensk. Bohužel se rozhodl k této odbočce a tím velkou armádu jen poškodil. Začíná to být vážné, svěřil se císař Polenkurtovi. Rusy porážím, ale nespěje to k žádnému konci. Tato císařova poznámka diplomata nijak neudiví. Působil v Sankt Petersburgu, zná cara i ruskou povahu. Sám odtažení do Ruska Napoleona zrazoval. Tažení do Ruska bylo výjimečné v několika ohledech. Sama myšlenka na to pustit se do pronásledování Rusů na jejich území ukazuje, jak bojovný byl Napoleon, jakou taktiku a strategii vyznával. Tažení to bylo nerozumné. Napoleona před ním varovala řada poradců. A to včetně lidí, jako byl Colincourt, jeden z nejbystřejších pozorovatelů evropské scény.
Upozorňoval ho, že tažení bude neobyčejně těžké. Dále ho upozorňoval, že by tažení mohlo skončit neúspěchem. Ale okolo roku 1812 Napoleon už neposlouchal názory, které nechtěl slyšet. Tažení tedy začalo za nelehkých podmínek a nad francouzskou armádou nakonec zvítězilo velmi tvrdé klima. Kutuzov je spokojený, uzavřel cestu ke Kaluze. Donutil Napoleona, aby se stočil na silnici, po které přišel, směrem na Smolensk. Do října panuje v Moskvě indiánské léto a Napoleon popíchne Caulaincourta. Tak kde máte ten sníh? Měla být veliká zima a vidíte, jak je? Zima uhodila náhle. Z Moskvy pochopitelně vyrazili příliš pozdě. Další chybou bylo, že se vraceli stejnou, spustošenou cestou. Tady začala ruská katastrofa, napsal hrabě de Segur. Krušný ústup. Počasí se pokazilo, teploty klesly pod minus 20 stupňů, zima nás kosila po tisících. Ráno co ráno se někteří z nás neprobudili. V noci umrzli. Děla uvízla ve sněhu a klouzala ze svahů. I koně umírali. Museli jsme je nechat na místě i z povozy. Nebylo na čem přemístit těžce raněné, zůstali v příkopech a tam pak v noci zmrzli. Denně přibývaly případy sebevražd. Někdo volil radši kulku, než by umrzl nebo si nechal utnout hlavu. Kozáci napadali naše kolony a když se člověk opozdil nebo sešel z cesty, nemilosrdně ho odpravili. Francouzům byli neustále v patách kozáci. Přepadávali osamělé vojáky a spoustu jich vzali do zajetí. Spousta vojáků padla do zajetí právě kvůli mrazu a taky hladu. Kozáci je vysvlékli, nechali si jejich oblečení. Je pravda, že i Francouzi brali svým mrtvým svršky. Živí si oblékli věci po mrtvých, aby měli větší šanci přežít třeskutou zimu. Do zajetí padl dvakrát málem i císař. Kde se vzala, tu se vzala kozácká eskadrona a šla po něm. Na poslední chvíli zachránili Napoleona jezdci z jeho doprovodu. Odměna za jeho dopadení byla vysoká. Napoleona dvakrát málem dostali kozáci. Dvakrát jim unikl. Nepomohl ani slib atamana Platova, že dá svoji dceru tomu kozákovi, který zneškodní Napoleona. Napoleon nevěděl, co je strach. Byl to neobyčejně odvážný muž. Neohroženě se postavil do čela svých vojsk nebo zastoupil padlého dělostřelce a nabíjel dělo. Nejinak tomu bylo během tažení v roce 1814. V nebezpečí se ocital často i při ústupu z Ruska, kdy se kozáci přiblížili tak blízko, že jeden z nich by ho byl proklál svým oštěpem. Tehdy zachránil císaře přesně mířenou střelou z pistole generál Gurgo. Jak později napsal, padl jak podťatý. Zachránil Napoleona. Bílá pláň střídá bílou pláň. Příroda přikryje umírající vojsko příkrovem. Poprvé sklání orel hlavu. Včera velká armáda, dnes pouhé torzo, napíše později Viktor Hugo. Armáda opouštěla Moskvu v počtu 100 000 mužů. Za 25 dnů ji tvoří 36 000 zdravých vojáků a 60 000 opozdělců beze zbraně. Kozáci nepodléhali ruskému velení. Nečekali ani odměnu, ani zbraně, ani vybavení. Obrali každého nepřítele. Z toho měli prospěch. Pochopitelně se někdy vrhli na francouzské nebo vůbec nepřátelské vozy. A disciplína tím pádem šla naprosto stranou. V Týlu koná nezázraky, především ve vesnici Krasnoje. Míří k řece Orka, kde se utká s ruskou armádou, přistanou k boji. Jen obětavostí Razutovy divize unikne maršál Rusům. Berezina.
Zbývá překročit poslední překážku, 100 metrů širokou řeku Berezinu. Vede přes ní jediná úniková cesta, most u města Borisov. 23. listopadu na sklonku dne se Napoleon dozvídá, že se města zmocnili Rusové. Střet je krvavý. Francouzi se ocitají v obklíčení, nebo lépe řečeno v pasti. Naštěstí nalézá kavalérie místo, kde bude možné překročit řeku. 400 ženistů generála Eblého se obětují. Noří se do ledové vody a budují dva nouzové mosty. Francouzi počítali s tím, že bude stále mráz. Provázeli od Moskvy, jenže tady přišla obleva. A Berezina nebyla zamrzlá, proto museli nastoupit ženisté. Navíc pluli v řece Kry. Ti neuvěřitelně stateční chlapíci vlezli do vody a zbudovali dva velmi důležité mosty. Není jistě třeba dodávat, že voda byla ledová. Prakticky všichni ženisté tam zahynuli. Přechod přes řeku je zahájen, kryjí ho sbory Viktorovi a Udinotovi. 26. a 27. listopadu se dostane zhruba 60 tisíc vojáků přes Berezinu. Rusové jsou podivně apatičtí. 28. listopadu Eblé ničí pod ruským tlakem mosty. Na opačném břehu je ještě 8 tisíc mužů. Francouzi mají okřídlené úsloví. To je ale Berezina. Čímž se myslí, to je katastrofa. Z pohledu historika je však Berezina francouzským vítězstvím, protože jaký cíl měl protivník? Měl v úmyslu obklíčit francouzskou armádu a zajmout Napoleona. Jeho popis měli k dispozici ruští důstojníci. Napoleon si uložil za cíl z toho obklíčení uniknout. A co se seběhne u Bereziny? Armáda překročí řeku a vojáci jsou zachráněni. Poté, co se spálí mosty, hodně vojáků i civilistů, kteří doprovázejí armádu, skončí v rukou Rusů. To je ta katastrofa, to množství zajatců. Ale jinak Napoleon vyvázne z pasti, kterou mu nastražili Rusové, a zachrání to, co zbylo z armády. Zbyl z ní jen zlomek, ale povedlo se překročit řeku. Francouzi si u Bereziny připsali vítězství. Opozdilce nemilosrdně vraždí. Kozáci jezdí na koních menších plemen. Vypadají divoce, rozděžené vousy, kopí. Když dojde k boji, pokud se proti sobě postaví dvě kavalérie, tak z toho souboje nevycházejí kozáci nejlíp, protože nemají velení. Každý jedná sám za sebe. Dokážou ale obtěžovat vojska za pochodu. Přiřítí se jich velké množství a v tom jsou nepřekonatelní. Za prvé jsou velice odvážní, znají výborně terén a navíc jsou zvyklí na drsné podnebí. Mezitím Napoleon obdrží depeši. Dozvídá se, že v Paříži proběhl pokus o státní převrat. Napoleon měl prostřednictvím ministra policie Foucheho výstupy od množství špiclů, kteří se dokázali vetřít všude, kam potřebovali. Někteří se pohybovali v kavárnách, kde poslouchali, jak smýšlí obyčejní lidé. Jiní byli v salonech na Faubourg Saint-Germain. Generál Malle se chytí fám o císařově smrti a 23. října 1812 v nočních hodinách se pokusí o svržení stávající vlády. Na poslední chvíli je pokus zmařen. Malle je spolu s ostatními spiklenci 28. října zastřelen. Napoleon zuří. Nikdo nevzpomněl na ústavu. V takových případech přece nastupuje po císaři mužský potomek. Nikdo nepomyslel na to, že by se měl na trůn povolat římský král. Pro hodnostáře zatčené při státním převratu by to bylo snadné. Napoleon si klade otázky o pevnosti svého postavení, o oprávněnosti existence císařské funkce, což je Napoleonův problém po celou dobu jeho vládnutí. Věřil tomu, že jeho vládnutí zaštiťuje dědic. Ten systém vytvořil sám. Vláda se opírala o jediného muže.
A tak místo toho, aby se v případě otcovy smrti okamžitě povolal mladý dědic císařství a převzal otěže, Malé se spiklenci nabízí jiné řešení. A tím je vojenský převrat. Císař se svěří Caulaincourtovi. Za současného stavu věcí mohu Evropě vládnout jen z paláce v Tuileries. Musí se vrátit do Paříže. 5. prosince sděluje Napoleon rozhodnutí důstojníkům. Všichni s ním souhlasí. Velení armády přenechává Muratovi. Až se Francouzi dozvědí o ruském fiasku, musí být rozhodně v Paříži. K legendě o Rusku patří příběh o tom, že za neúspěch nejvíc může generál Zima. A právě Zima porazila Napoleona. Ale myslím, že je potřeba uvést tenhle klam na pravou míru. Francouze vysiluje hlad, arktická zima a nájezdy kozáků. Němen překročí pouhých 30 tisíc mužů. Ti vyváznou z Ruska. Berthier si v posledním raportu císaři neodpustí zoufalý výkřik. Sire, armáda už neexistuje. Tažení do Ruska končí největší vojenskou porážkou 19. století. Z tohoto nezdaru se Napoleon již nevzpamatuje. Aura neporazitelného vojevůdce se rozplynula. Všichni nyní vědí, že ho lze porazit. Je čas myslet na budoucnost. Je čas chránit Francii. Tato jistota zvyklá některé členy aliance. Většina evropských zemí se chystá pozvednout proti Napoleonovi zbraň. 18. prosince o půlnoci se zastavuje před palácem v Tuileries kočár. Spěšně z něj vystupuje císař. Projel Evropou, nikde ho ale nevítali. Je na čase vzít za záležitosti pevně do rukou. Napoleon si liboval v návratech. Často se uchýlil k neohlášenému návratu a udělal pak, jak se říká, pořádek. Za egyptského tažení nechal svá vojska v Africe a zamířil do Paříže. Zopakoval to i v roce 1808, kdy spěchal ze Španělska. Vrací se do Paříže, aby udusil spiknutí, které tehdy vedl Talleyrand a Fouché. Do Paříže pospíchá i z Ruska a zase se vrací. Později se vrací i z ostrova Elba. Poslední cesta zpět se koná v roce 1840, kdy se vrací jeho popel. Neočekávaný návrat a opětný vstup na politickou scénu, to je Napoleonova důležitá zbraň. Rusku padla za oběť armáda o 600 tisících vojácích. Ve Španělsku zůstalo ten samý rok 200 tisíc mužů. Bitva u města Vitoria. V létě po bitvě u Salamanky je španělský král Josef nucen rozloučit se s Madridem a přenechat hlavní město Wellingtonovi. V listopadu se Josef navrací do svého Madridu. Wellington, povzbuzený nezdarem ruského tažení, se na sklonku května 1813 rozhodne k opětnému útoku. Francouzi se znovu stěhují z Madridu. Poslední dějství se odehraje 21. června u města Victoria. Josef na mínění maršála hodlá uskutečnit svůj sen o slávě. Josef hrál roli, jakou mu uložil Napoleon. Každopádně kostým mu byl příliš velký. Dojeli si pro něj do Neapole, posadili ho na španělský trůn, jenže není zdaleka tak schopný jako jeho bratra. Ale Josef si to nemyslí. Cítí se být schopný jako Napoleon. Bohužel nemá jeho talent, jeho odhad. Proto narazí. Chtěl změnit Španělsko. Chtěl tady zavést jiné politické a společenské principy, výdobytky francouzské revoluce. Ten plán byl odsouzený k tomu, aby ztroskotal, protože se nemohl opírat o lidi a chyběly mu peníze. Seznam ministra policie. Josef Bonaparte. Předsedá radě 500, stává se králem Neapole, předává neapolské království Muratovi a stává se španělským králem. Opouští trůn a vrací se do Francie. Odplouvá do Spojených států, kde stráví 10 let.
Proti 78 tisícům koaličních vojáků, jimž velí Wellington, stojí 57 tisíc Francouzů s Josefem v čele. Podlehnou přesile. Francouzi dokáží nemožné, zázraky však ne. Neschopnost a nerozvážnost velitele, který nemyslel ani na zajištění ústupových cest, proměnili neúspěch v porážku. Lépe řečeno, v tragédii. Josef I. musel čelit jednomu velkému problému. Francouzští generálové a konec konců i ti španělští se považovali taky za vládce. Vládli na svém vlastním území. Dělali si, co chtěli. Dodržovali sice Napoleonovy zásady, ale jejich cílem bylo přijít si na své. Úplatnost francouzských generálů byla pověstná. Porážka u města Victoria nás připravila o Španělsko. Řekl bych, že se císař Napoleon dopustil vpádem do Španělska osudové chyby. Myslel, že to bude bleskové tažení, jako v dalších evropských zemích. Ale tady narazil na protivníka, který mu vzdoroval 6 let. Španělé odolávali déle než jiní Evropané. Střetl se s obyvateli se zbraněmi v rukou, s lidmi, kteří chtěli žít jinak, než jim nabízel on. Španělé nebyli připraveni na změnu režimu, jaký si pro ně přál Napoleon. Nebyli na to připraveni a nikdy nepřijali cizího krále. Vadilo jim i to, že politické a společenské změny přišly z ciziny. Nutila jim je násilím a svými bodáky okupační armáda. Válka ve Španělsku je jako rakovina, zžírá císařství. Sám Napoleon prohlásí později na svaté Heleně, že to byla ošklivá válka. Použije právě tahle slova. A kdo se chová ošklivě, je potrestán. Právě události ve Španělsku povedou k pádu prvního císařství. Válka ve Španělsku v porovnání s jinými válkami, které vedlo císařství, vybočovala. Bojoval celý národ. Bojoval proti okupační armádě. Nebojovali proti sobě jen vojáci, jak tomu bývalo dříve. Konflikt hořel takřka nepřetržitě 6 let. Odehrálo se několik velkých bitev. Hlavní slovo však měla gerila. Evropské mocnosti si gratulovali k císařově porážce. Vytvořila se 6. koalice. Jsou v ní téměř všechny evropské země. Napoleon je tentokrát sám. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2012.